Výborně, Krišo, já jsem věděla, že to zvládnete. Tu je zatím vzduch čistý, ano. Dokelo. Někdo jde. Končím. Hej! Stojte! No, konečně nějaký chleb. Pomůžete mi. Pokazilo sa mi auto a já naozaj nevím, co s ním. Benzín jsem skontrolovala, olej jsem doplnila, ale stále nič, stále nefunguje. Vy asi budete lepšie vedieť, co s ním, nie? Přece len žena. Pomůžete mi? Samozřejmě, cica. Vážně? Preto som vystúpil z auta. Áno, jasné, jasné. Prepačte, ja som trochu zmetená a vykolajná z toho auta. Neboj sa, papulka, všetko dáme do poriadku. Ďakujem, ste zlatý.